OK. No, to je dohoze. Jak to víš, že odkud to odplouvá? Pojď si sednout sem, kotě. Může to odplouvá od tady teda. Kotě. No, sud jako od baru. Jo, já jsem tam chtěla. Ne, aspoň budeš mít pěkný výhled, Ale ne? vidíš tady na moře. Já jsem chtěla vidět na to, víš. Na co? Na ten hotel? Na co, no. A teď uvidíš Ale tady to na víš, že v moře. Čechách jako takový hotel, jako tady na moře. Tak Jako. jestli než jsou vy. Cože? Jestli ty jak já si s tou klidně vyměním. Hele, Mouka, jaký má dobrý fotky. To, co si dáte na pití. Aha, koukám. Perfektní. Daj si pivo? Ale koukli jste, kolik to tady stojí vůbec? Jako? No, To docela je no. nejdražší restaurace na ostrově. Já Jako. jsem si Když tak se moc nezvedej. Právě to přemýšlím, co myslíš? Máme ještě 20 minut, jako tyjo, to... Jo, stihneme. jo, A to tak já bych si stihneme. dala spíš malý kafe. Malý kafe, Máš sem taky kafe s Ale- mlíkem. ale- taký malý, nebo S mlíkem, normální kafe s mlíkem. normální s mlíkem. A... Já si dám taky malýho. To víš, jo? Malýho s kafem. Já si dám malýho to s teda kafem. pivo, jo? Já jsem malý kafe s mlíkem, dvoma mlíčkama. Normální, máme to tady dělají normální kafe s mlíkem, hele dvakrát to má. Jo. V Maďarsku jsme byli, tak tam No. takovou víme kleriky a to ti dali, jako mluvím i na tebe. Já poslouchám v pořádku. Tak tam dali, ale já ukazuju, víš? Jo, takhle, Tam aha. dali tolik kafíčka a to bylo tak, a to bylo u nich kafe, jo. No, Ono jako jak jde, no, třeba v To bylo Itálii. silný, Ale, no. ale v Itálii tomu říkají piccolo, tady zase cortado. Jo. Cože mi telefon? To to mohu. A to se nebo ne? Cože? Ne. Kafe s malým. Ne. To chci já kafe s malým. Jdeme kafe s mlíkem. Když tak ještě 12. Jo, sajku. Tady tomu říkají cortado, to je vlastně silný kafe. Ale taky to je kafe s mlíkem, ale vlastně jenom... Já jsem právě vůbec Jenom nedělala vlastně, kortádu, jakože korto, že krátký vlastně. No. Jenom vlastně, že tam je méně vody, no. Jinak jako toho kafe je tam víc. Každý máš lumíčka a dá nějaký fotky, aby tady Já mám taky radši větší, no. Tak holky. Takhle to, jak se Jak tam sedět takhle? v pohodě máme, přirozeně. To nebude se. Máš pěkný brejle. Mám tady robiš. Jo, Teď mi připomíná Bohu. Lenky máme. Hele, máš kolenky, jo. Hele, teď mi připomíná Bohu kolenku, tak si dal tím obočím takhle. Ježišmarja, no to snad ne. Ten pohyb takový. Já to neumím, ale celý Bohuš normálně. Fakt, jo, to nejsem ale moc podobná tátovi, že jo. Jak ona zvedá to obočí. Dina taky fotka, ale. Tady jenom začneš nahoře ten šurdík a pozor, ať tě nespadne. To máš tak poutko, jako na to, aby nějak jako... Tady jo, nahoře. No jo. Nějaký tmavý. To je jedno. Dobrý. Díky. Kopalový foťák? To je můj. Jo, to je Lenky. Je, to je super, koukej, jak nám to tam sluší. No to si vám to tam. A i A ještě To je nic. A to za Ano, to, že Leňa nespala jako docela koček, jo. Léňa, pořádek, půl litr. Koukám, že takový mastňák, jako dobrý. Dobrý? No, jestli spadnu, tak jako... Ty jsi nemohla a ty jsi jako číšník, jo? Jo, počkej. Tak teď máš malý. Ty už jsi říkal. Ale to je bez mlíka, ne? To malý. Ty máš to Ale veliký, chtěla jako. bych to mám. Kolik? Chtěla veliký, Já ne? jsem chtěla mlíka. No. Jo. Taky chtěli mlíčka, prosím tě, jste hodnej. Ještě mlíčko. Ne, to Tam ne, je, to tam už už je je, to. tam už je. Ty jsi říkala, že nemám tam mlíko? Je tam. No, máš malý prostě. Ale on tomu nerozumí. Je tam mlíko, ještě jsem jako doporučil jako ještě extra mlíko navíc. Počkej, hele, aby tady Lumík nepřekážel vlastně. Pál, už jsem Kecka. vypnul z toho.